Tak Květoši, jak se zrodila tahle spolupráce s fotbalistama? Tak už před dvouma rokama pan trenér Kalhuda, k tomu se to moc líbilo, ale bylo to vlastně na bázi úplně volného plavání. Teďka Radim Kučera přišel, že by to chtěl jako součást tréninku, takže jsme si spolu vymysleli program kdy a jak, a dneska vlastně byl první trénink. A i kluci byli nadšení a myslím si, že velice šikovní, takže jsem rád, že se zúčastní a že jsem to viděl. Můžeš nějak popsat tu náplň toho tréninku? Tak vzal jsem to trošku, dneska je to oblíbené slovíčko crossfit, tak trošku toho posilování ve vodě a toho volného plavání, takže spíš jsem se na kluky podíval, jak vůbec sportovně na tom jsou, a bylo to takový ten volný běh ve vodě, různé takové té cvičení, plavání, nohy nahoře a tak dále, takže těch cviků je na tohle strašně moc, ale dneska jsem se chtěl spíš podívat, jestli vůbec kluci umí plavat, a přesvědčil jsem se, že super, takže paráda. Takže by se pochválil za ten výkon. Přesně tak, přesně tak. Věřím, že se to vybilo i jim a že se tady brzo zase uvidíme.